Čaute, takže vítejte při mojím třetím vlogu a dneska tady mám svoji ségru Sabinu. A se Sabinou tady uděláme takový menší challenge. Je to trošku nebezpečný pro mě, protože tohle jsem ještě nikdy nedělal, ještě nikdo mě nemaloval a děláme ten make-up tutorial challenge. Máme tu tuhle nádhernou šálu, to mi zašila moje babička. Takže tahleta šála nám bude velmi pastičná, protože tuhle šálu nám zabině velmi přes oči. Tahle písnička je pro tebe. Tak, teď jsem na to připravenej. Ségro. Jsi moje hezká, děkuji ti za to, že mě můžeš namalovat. A za to, že budeš mít šálu, co ti dala moje babička a mám hrozně. Takže můžeme začít? Počkej, ti tohle to dám. Vidíš? Tadá! Takže tady máme. A proč jsem si tady tím, jo? Make-upem. To nejde. To má jít. Tady si nemáš. Prosím, ne! Co dneska? Takže první make-up. Ale no, další. Počkej. A to bylo. A hlavně mi to vydá pasu. Ne. Tohle je na pusu. Taky na pusu. Takže tohle si udělá, ale dobře. Zdrávaj na vás, ty blbačko. Nemáš oči. A s kým si to mluvíš? I když tam oči nemám, ale stejně ti to ne.
Dělám to pleskavý. Takže, jo. Tohle. No. Na druhou. Dobrý? No. Už si to můžu soudat? Můžeš. Jsem hezká. Takže tohle je na dnešek všechno, děkuju.